Šuráci. Tohle je natáčí. Já to mám jenom točit. To bude dělat problém. To si to úplně to. Vole, jsem tady navíc, ty vole. Hlídej si tohle nějaký pasání. Nebo jste to udělali. Takový krásný dort. Krásný jak vy dva. Krásný dort jak vy dva a nic. Tak jo. Já to mám točit. Já jsem kameraman. Znovu! Tohle Peťa se vrátí, on to všechno udělá. Počká, točím. Tamhle kluky. Kameraman. Bacha dort.